A je tady sport. Nyní se dozvíte výsledky 25. ročníku Amos Cupu, házené, hokeje, florbalu, futsalu a dalších sportů. Začneme v hale házené, kde usilovalo o co nejlepší umístění ve futsalovém turnaji pod taktovkou Honzy Slezáka 11 mužstev. Vítězný pohár se stal kořistí Lokomotivy Gangsters, která minulý rok skončila druhá. Týmy byly rozděleny do tří skupin a Lokomotiva Gangsters skončila ve skupině C druhá po porážce 2-0 s RS týmem. Ve skupině B vyhrálo GT Trojanovice a druhé místo uhrál divizní celek FU. Ve skupině A byla nejlepším týmem Ibiza a FC Bary se stejným počtem bodů brali druhé místo. Ti následně ve čtvrtfinále podlehli RS týmu 1-4. Ibiza ve čtvrtfinále remizovala s Čutalisty 2-2 a rozhodovali pokutové kopy, které Ibize nevyšly podle představ. Přesvědčivé vítězství si ve čtvrtfinále připsali GT Trojanovice, které deklasovali Javor Bordovice 5-0 a stejným skórem vyhrála Lokomotiva Gangsters nad kopřivnickým Fučkem. V semifinále pak Lokomotiva oplatila RS týmu porážku, když po bezbrankové hrací době rozhodla o postupu v pokutových kopech. GT Trojanovice vyhráli 2-1 nad Čutalisty, kteří následně podlehli v boji o třetí místo RS týmu 4-2 a skončili na čtvrté příčce. Boj o první místo v tabulce byl dramatický a dospěl za vyrovnaného skóre do pokutových kopů. Z kopřivnického týmu skvěle zachytal Jiří Šustala, který nedal Ganži velkou šanci a zlikvidoval jejich tři pokusy. Lokomotiva Gangsters tak poprvé v historii vyhrála Amos Cup. Nejlepším střelcem byl vyhlášen Tomáš Bátrla z týmu Čutalistů, který si na své konto připsal 6 branek. Ve středu 20. února za přítomnosti kamer České televize odehráli naši házenkáři 18. kolo extraligy proti Jičínu. Po vyhrané první části dotáhli duel do vítězného konce za stavu 25-20. Souboj o čtvrté místo v tabulce naši zvládli a pokud jej uhájí, budou mít tak výhodu domácího prostředí pro nadcházející play-off. V sobotu 23. února Kopřivničané hostí Cement Hranice a navíc se zapojí do charitativní akce. Proto klub fanoušky prosí, aby sebou vzali naházenou plyšáky a naházeli je před začátkem utkání na hrací plochu. Přesto, že naši hokejisté odjeli do Šumperku s jistotou play-off, chyběly jim na hřišti důležité opory a tak si nakonec domů přivezli vysokou porážku 9-1. Hetrikem domácí potěšil Milan Ostranský a Šumperk má nyní jistého soupeře pro play-off, kterým bude Písek. Naši hokejisté v tabulce zůstávají na čtvrtém místě. Poslední zápas základní části odehrají Tatrováci na svém ledě 23. února s Hodonínem. Kopřivničtí florbalisté prolomili šňůru prohraných zápasů, když na domácí palubovce jednoznačně vyhráli nad aligátory z Valašských Klobouků. Hetrikem se může pyšnit Kubátko a 5 body junior Kostelník. V celé tabulce Národní ligy nedošlo po posledním kole k žádné změně a naši hráči zůstávají na 6. místě. V posledním kole základní části pojedou Vikingové 23. února do Rožnova pod Radhoštěm. V úvodním semifinále futsalové divize F využil Roboj Vítkovice výhodu domácího prostředí a vyhrál nad Jokeritem 2-1. Jedinou branku našich hráčů dal Petr Bortl. V Novém Jičíně Tornádo prohrál s Orlovou 8-12. Odvetný zápas odehraje Jokerit v pátek večer ve své hale a pokud naši vyhrají, ukončí semifinálový boj o týden později v Ostravě. V neděli 17. února byl ukončen další ročník okresního přeboru. Po roční pauze zvítězil tým Kalibrum Frýde Gnístek, který v posledním kole vyhrál jak nad Levinou, tak Lokomotivou Gangsters, která měla teoretickou šanci Kalibrum sesadit. Lokomotiva tak nakonec bojovala s Levinou o druhé místo, které úspěšně uhájila za stavu 8-3. Levina nakonec po dvou prohrách klesla na čtvrté místo v tabulce a bronz v okresním přeboru tak patří FU Kopřivnice, které své poslední dva zápasy vyhrálo. Záloha Jokeritu skončila na 6. místě. Nejlepším střelcem byl vyhlášen Tibor Kovalík z vítězného týmu a nejlepším hráčem Jiří Peneš, nejlepším brankářem Lukáš Kelnar.
Klára Štěpánová a Daniel Mrázek reprezentovali české krasobruslení na Evropském olympijském festivalu mládeže v Sarajevu. Kopřivnická krasobruslařka se umístila celkově na 19. místě. Naše výprava dovezla dva kovy, zlato hokejový tým a bronz snowboardistka Marie Kreisingerová. Judista Radek Rýpar obsadil na mezinárodním turnaji v Dánsku třetí místo s Tommy Waltonem. Kopřivničtí badmintonisté uspěli na olomouckém turnaji. Martin Slíva bral bronz za dvouhru mužů a třetí místo také uhráli ve smíšené čtyře Jakub Sagáček a Eliška Kelnarová. Starší žáci Kopřivnického fotbalového klubu obsadili na turnaji v Tovačově druhé místo.